Braciusku, mam strasznie dobry spawn. MK! To jest... Ja mam ještě lepší ping než na normálním účtě. Je tady ještě někdo by dva, já? Kamu mě ten bug prostě sundá 100 na 100, chápeš? Buzna. Ty myslíš, že Yuki je lepší s tím, než jsem jeden do chatu. Jedna. Já tady mám dva, vole. Co meleš? Pomoc! Já umírám. Tě zvednu, vole. Já jsem ji nezabil, No, tak tady to zní tak má tu kartu. Mám kartu, mám kartu, mám kartu. Mamo! Už tam skoro jsem. Dobrý den. Ty vole, ty jsi dobrý. A tohle je jako srovnal. Topping. Dobrý internet. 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 On se healuje. Actually, můj kill. To je můj kill, ty hodno. Můj! No scope, no scope, no scope. Buff. Ty hodno. Co je ten týpek? Nevím, on je, já jsem letit stál nad ním prostě. Podle mě, já bych na kill ani neviděl. Jo. Mám ti ukázat, že jsem si dal porci, který má odběhlé výše. Čo, pevši. Já už je 100% na 13, já 160 na 16, no. Počkej, já když budu mít 17, budu mít 170. A když budu mít 18, budu mít 180. A když budu mít 19, nemluv. Budu mít 190. Budu mít 21, 210. To je nuda, tenhle tapek. To už určitě ten, toho mám. Budou nejvyšší mu to na pléče. Mám takovou nemoc, kterou ještě nevíte. A bohužel za... No oni tady podkopávají nuly. 260 metrů. Jo, můžete se už na tím za tebou ty nulo. A jo, vlastně ty si dobře vzhodně, ty creeper, tady to malej. Kamo, já tady fightím dva týmy? 600 metrů. Konečně píče, kdo umřel. Tupy! Není pesku, Gerak se rozpadl prostě. Gerak... A já už měl 25, tak to moc trefil, kurňa. Jsi dal vorty, no? Či to? Nevím, kde je vorty, ale ona jim neznám. Chceš dva launchpady? Yuki. Ne, chci grappler. Na.
Ty pičo, na tady máš mašpery. Pedni, pedni. Piču. Nevidíš, že jsi debile? Jsi už slepý, jaj. A! On mě ani nevidí, bro. Ne, uklidni se, kurva, jsi počul přebít. Tady můžeš tady, umřít. Tady vidíte můj internet, já tady nevím, jaký mám dobrý internet. Já ho nevidím, ty se zastavil. Je cracked, má bílý. Tak zábava, si tak internetem retardovaným. Budu prostě dělat tam asi dobré lagy, já vím, mám dobrý internet, víš. Jsem mrtvý na zónu. Máš volat pět launchpadů, drž píču, chápeš? Jeden, nula už. On šel ještě pro kartu, jebe mu. Jo, když jen... To jste přišli na každý nechlet. Já mám internet, ty vole. Má střílí, kurva. Nemám pití s vámi, nebudu se nabít. Mám tě vytřelovat. A tu máš ovenku na nějaký kuchary. Nebo jsem expulsoval flašku. To, já tady mám reálně tryharda. A ty jsi deadka. Hej, mám pro tebe legit tak pět launchpadů. Tak tři. Ok. Jdu tě dodat. Asi jo, Krištofa, možná někdy. Do budoucna. Píčo, dropni se. To smějí nebo? Ne, kycel jsem ty. Ale ještě jsem postižený. Nezajímáš mě vůbec, chápeš? Okej, Kubo. Jaký Kubo? Kubo. Já zbom. Prostě Kuba. Kuba EU? Kuba EU? Jo. Tryhard Kuba EU. No. Crack. Na bílý. Come on, tak má 20 HP, má 20 HP. Čo si povedal, co jsem povedal? Krumpač, já mu dám léčit krumpač. OK, tak já tě označím. On se doma healy, jo, to dám míč, tak nula. Já mu jdu do boxu. Omazal to hvisty, povole. Ona byla celá zlatá. Ježíš, to co to je za nuly, vole. 26. Ah! Nelám šprnem za něma. Já mám zlatou hlavičku, lol. Kurva! Co tady mají? Ne. No skup, sám. Nulej. Máš tady launchpad. To co tady měl postavený? Nevím. Poslední dva, jo? Tak jedno nezabijej. Ok. Kurva, co na to. Víme. Tak jednoho zabij, jenom jednoho. Zabij ho. Dead? Nech ho jít do zóny, vypadni s tama, vyš tama pryč, Juki. Ať jde do zóny, vyš tama pryč. Ok, to jdu. A máš pet? Prosím, majte pryč. 27 kilo máme, chápeš? Zarvady. Já mám 19. Nechám 8. Kamo, jo dobrý, jde. No. Nehituj ho vůbec. Musíš ho jenom tak na to, no. To
Matro, matro můžu vyvesti. Pičo, kam staví, vole. Počkej, nech ho jít do zóny, sad na to, počkej, nech ho dojít do zóny. Nech ho. On se vám zabil, já ho zkusím ještě. Je krek. Ty jsi nechal v zóně? Co dělá ten týpek? Co dělá, běž do zóny? Dobrý ty vole, na mě vyjeblo. Kurva, jsem spotřebovaný matro. Kurva. Jo, ok, jdem spotřebovat matro jenom. Jde na tebe, vole, jde. Tady za hráči tady potřebovat. Nestřílej, vole. Počkej, zóna, nech ho jít. Počkejte, pojď vás předem. Oh, to bylo sick. GG, každopádně díky moc, že jste dokoukali tohle video a sem. Jukyho máte v popisku, můžete checknout jeho Twitch. Zítra spolu budeme mít 24 a použijte kód Boostband. Díky moc, zatím čus. Typově.